kaple na Bosonožském náměstí. V Bosonohách často hořelo. Nábožní lidé hledali ochranu před ohněm u svatého Floriána a tak v roce 1713 postavili kapličku, kterou mu zasvětili. V roce 1854 byla přestavěna a rozšířena a slouží dodnes. V roce 1753 byly do kaple pořízeny varhany, které byly za 100 let vyměněny za dokonalejší. Věž byla v roce 1856 opatřena zvonem a hodinami, které vyhotovil za 300 zlatých hodinář Bílek z Rožínky. Zvon byl také vyměněn, a to po skončení první světové války.